Čau lidi, vítám z tohohle videa. Dneska se zahrajeme Rivals. Jenom vám vlastně chci tak ukázat, jak jsem se zlepšil od první, co jsme hráli spolu Rivals. A vlastně to je tak všechno. Vlastně já teďka hraju na tableče, ale mám lepší aim asi než normálně jakoby na tom. Jakoby než na notebooku. Kdybych věděl, kde je, tak už neexistuje. Jinak já teďka hraju často, takže kdyby si někdo se mnou chtěl zahrát Rivals, tak vlastně máte šanci, protože když do komentu napíšete vaše niky, tak si s váma zahraju 5 kol, když budete chtít. Ale musím mít vaše niky. Jo, no tak ona je taky natáhla, takže lidi, pokud mě zabije, je to v pohodě. Jakože je lidi. Ale moc nedává můj šílený aim ta borka. Jinak, kdybyste se proč hraju slingshot, když on není moc na dálku, je to z důvodu toho, že on se vlastně odráží a tak se mi hraje strašně jakože to. A ještě má docela velkou, teda jakože malou damage, ale je strašně rychlej. Takže to, co proč mě hraju, tak úplně v konci většinu. Jo, vidíte, teďka jí zbyly 2 hápka. 2 hápka. Jakože to je úplně insane ten slingshot. A potom ještě 10 billions, prostě 10 bilionů těch skin mám na to. Na asfaltku. Dává mi crazy damage, ale ona mě větší. Mě štve, že on je teďka na každém serveru strašně vysoký ping. Já často mívám klidně ping 600, 700, jo. Teďka zrovna máme 20, jo. Ale tak to je v pohodě. Někde tam budete mít čípku, ať když hrajete i vy Rivals, tak ať víte, kde vidět, jaký máte ping a kolik máte FPS. Platí to i na počítače, Xboxy a PlayStation. Pokud na PlayStation jde Roblox, protože můj kámoš má PlayStation a nemá tam Roblox. Takže tak. Jenomže tady ta borka je fakt nějakou OP. Ona by už jinak jako neexistovala. Jinak rád bych lidi upozornil, že existuje legit hacking, že prostě lidi můžou hackovat a vlastně to vypadá, že nehackují. Takže teďka bych upozornil, že jakože bacha, tady ta borka může hackovat. Ale jakože neupozorňuji na to, že hackuje, jenže možná. Borka chce, abych ji nechal vyhrát, ale nenechám. Prostě já jako to docela taky hančím ty výhry. Taká kdyby mi napsala, že je Atomic. I kdyby ta borka byla Atomic, pokadím jakože nevím čeho. Protože já miluju Atomika, jakože to je takovej Roblox Rivals youtuber, no dobrý, ona to lívla. GG's. Vidíte? Ona to lívla. Protože dostala ode mě úplnou nakládačku. Nějaký démonek. Já zase musím psát, že jsem noob.
Jo, já jsem noob, tak určitě. I'm noob. I'm noob. Noob, ale jakože nejsem, ale jsem. Tak počte, Aren. Ne. Lidi, já tady tu mapu nemám rád, jo, takže jestli prohrajem, je to chyba mapy. Rád bych upozornil, že teďka to je vážně chyba mapy, protože tady to je nejhorší mapa, co... No, možná existuje i pár horších. Ale taky je hrozně špatná, no. Ale jo, jakože na to, že to je moje nejméně oblíbená mapa, tak týpek dostává mega vyklepa. Jo, thank you. Díky, že mě to jí... Jo, lidi, tady to nevím, jak jsem udělal, ale rád bych se toho zbavil. Dobré. Hele, riskneme to. OK, nejde to, jo, nejde to. Neskoušejte to jenom se slingshotem. Je to nemožné to skočit se slingshotem. OK. Yes. Jinak já nepoužívám autoshot, jen kvůli sniperce ho mám za play, nebo kvůli takovému menšímu pojištění, kde by mě fakt jako něco úplně kde mě fakt úplně jakože něco hančilo, tak prostě to. Tak prostě ač mě to pojistí ten autoshoot. No super, už se mi to zase takhle zblbě málem buglo. Šup. Já se omluvím za spamming. Jakože já trefu skoro všechno, jo, jak jste teďka mohli všimnout. Prostě týpci, co proti mě hrajou, jsou úplně, jakože dostávají úplně vyklepané. Ale mně se ten konstrukt docela i začal líbit. Jakože není to moje, jakože úplně nejnej mapa, ale je super. Jakože, teďka to neberte jakože prostě z mý nesnášející mapy najednou mám milující, ale berte to tak, že z mý nesnášející mapy mám vlastně mapu, kterou mi tady ten týpek objel, a to se mi úplně nepovedlo. Což možná znamená, že tady tu mapu nikdy nemám hrát, protože je fakt blbo dobrá. Co používá? Co? No, vlastně jo. Já se občas počítám, kolik vždycky zbyde tomu protihráči HPček. Ono se to vyplácí na nějaký ty close situace. Teďka by měl mít zase tak 10. No, 26. Jakože já v Makice nejsem úplně goated, jo. Kurně laget. Mně se to láglo. Ne. Bro, ten je úplně najetý, jak jo.
A se chtěl hrát proti nějakým rozumným čápkům. Ne proti úplným nečákům, pane bože. Je zase úplně rozdrčej. Lidi je podle vás métej? Podle mě je teda moc métej. Bom. Poprvé jsem ho zabil, ale taky, že několikrát, ten měl 10, 20 a takhle málo. No, konečně jsem dostal aspoň charm capsule, protože jsem to dneska začal používat, jo. Jakože tady ten loot ještě nejsem s ním úplný profík, protože ho hraju ode dneška. A myslím si, že aim s tím prakem mám jakož dobrý na to, že s tím hraju ode dneška. Nebo jako posuďte vy lidi, já nevím. Ale jestli jo, tak bych byl i já. No je nejhorší, že já vlastně neslyším kvůli tomu videu. Tak kvůli tomu videu vlastně nic neslyším. Jako aby bylo jasno. Protože vy byste tam jinak slyšeli no prostě takovou tu klasickou Rivals písničku. No, bez toho slunshottu to není ono. Jo, a komu fandíte? Tady já vám to hnedka ukážu. Komu fandíte tady na té Winston tabulce? Já teda slingshot vývej, ale je docela pozadu. Jakože o těch pár minut, o těch 50. Necelých je to fakt hodně. Mě kdyby vás zajímalo, proč se ta tabulka furt restartuje, protože to je prostě live a jak mile dá někdo na světě z těch borců prostě win, z těch všech, tak vlastně prostě to